Bracho, nechci. Děkuju za srdíčko. Děkuju. Já volala jakoby koště. Fakt jo. Chtěla bych vidět tebe. Dáš mi sledovat, jo. Čau, serus, jo. Aha. Jsem si koště. Jak Halloween, no. Dneska ve škole. A teď se jakoby, jo, si. Fakt jo, hezký vědět. To jsi dělala sama, job dělala. Já udělal za kejvy, jo, ne, smíš se všemu, že ano, kejvy, nic, je to vidět, aha. A kto jo? Po 100 letech streamu